komu nebo pro koho a proč je tedy filozofie užitečná? Pro filozofy? Pro studenty? Nebo pro všechny? Můžu začít tím, kde je to jednoznačné. Pochopitelně pro lidi, kteří se jí zabývají, tak je užitečná, ba přímo nezbytná. Pro studenty, kteří přece jenom také musí vykonávat určitou akademickou práci, je filozofie užitečná přinejmenším v ohledu na ty analytické, pojmové a argumentační práce a úkoly. Pokud by potom platilo, že řešení problémů s pomocí těchto schopností analytických, argumentačních, ale třeba taky komunikačních vede k lepším výsledkům než řešení všedních běžných problémů bez použití těchto schopností, pak by se dalo říct, že zprostředkovaně bude filozofie užitečná pro všechny lidi, kteří budou z řešení těch problémů těžit. No a kdybych se měl pustit na trošku spekulativnější rovinu, tak můžu uvést následující úvahu. Možná chceme, abychom tady jako lidstvo přežili co nejdéle. Pokud to chceme, tak určitě je zcela nezbytná věda, která nám poskytne poznání a prostředky, jež nás mimo jiné mohou ochránit před velkými nebezpečími, která nás určitě budou čekat. Jak ta věda má pracovat, jak má fungovat a jak má vypadat, aby tady k tomuto cíli směřovala, aby tenhle cíl pomohla naplnit. Co vlastně má být věda? Co má být vědecká metoda a co už věda není? Toto ovšem už jsou otázky filozofické. Na ty věda sama odpovědět nedokáže, protože tam už se ptáme na to, jaké věci být mají, ptáme se na určité hodnoty, no a to už je záležitost filozofická. Takže takto zprostředkovaně, pokud platí ten řetězec úvah, by filozofie byla užitečná i pro lidstvo vůbec.